Tak vy byste rádi věděli, proč se na tomhle kanále neobjevují horory. Proč tu nejsou žádné hororové recenze. Proč se ani trošku nezmíním o dvojce Annabelle, která momentálně brázdí kina. No, pro ten důvod bych musel zajít hluboko do své minulosti, do svého dětství, odhalit vám tu tragédii, která mě formovala. Ukázat vám tu bolest, ten strach, tu depresi a tu naivitu, kterou jsem pocítil, když jsem byl malý kluk. Je to hluboko zakořeněno ve mně, ta temnota, ten důvod, to opodstatnění a to rozhodnutí, díky kterému se na tomhle kanále neobjevují recenze na hororové filmy. Ale pokud bych měl nějak začít, musel bych seru na to, prostě vám ten důvod řeknu. 3, 2, 1. Bojím se. Já se tak kurevsky bojím. Já jsem posraný strachy, pane bože, i z bečkovýho hororu. Kdybyste mě viděli v kině, tak se popukáte smíchy, lidi. To není tak, že ječím jak malá holka, vrátím se z kina a jsem OK, protože jsem splachovací. Ani hovno, děcka. Já když vidím horor, tak jsem posraný asi následujících 13 let potom. Já teď v hlavě mám filmy, které jsem hororový filmy, které jsem viděl před 5 lety. Já jsem kurevsky posraný, když vole vylízám ven, když se tady zhasne. Prostě já... Lidi, jsem totálně posraný z hororu. Totálně. Nejsou taková ta máčka, že jdu na horor, jako strašně jsem ubojaný, ale zároveň se u toho bavím. Ne, já se u těch hororů nebavím. Já se u těch hororů vůbec nebavím. Já nevěřím, takhle, ne, nevěřím, ale já se bojím u nadpřirozených věcí. Bojím se u věcí, které jsou podle skutečných událostí, i když podle skutečných událostí nejsou. Bojím se hrůzostrašných věcí. Bojím se do prdele úplně prostě všeho, lidi, sakra. Jsem tak posraný člověk, že i přesto, že to je film a vím, že ten film je na plátně a není to skutečný, tak mám pocit, že to je skutečný a bojím se. Kdyby tady teď se zhaslo, vole, tak jsou tak posraný, vole, takhle brečím, tak se pomočím. To nechcete. Nicméně, lidi, překonám svůj strach a strach z klaunů a půjdu na film To v originále It od Stephena Kinga. Četl jsem knížku, je to jedna z mých nejoblíbenějších hororových knížek. Ano, horory číst můžu, ale nesmím se na ně dívat. A doufám, že překonám ten strach a natočím později i tu recenzi. Protože se na to fakt těším, vypadá to skvěle. A pokud tu bude nějaká recenze na hororový film, bude to na tenhle. To vám slavnostně přísám a slibuji. A pokud v tom říjnu, až ten film uvidím, se tady neobjevím a Toren jako kanál chcípne, tak víte proč. Protože prostě jsem porušil svůj kodex, udělal jsem horor a někdo mě zabije. Překonám svůj strach, protože já se totálně bojím klaunů. Fakt v cirkusu jsem prostě klauny úplně vybučel. Říkal jsem, vraťte mi zebry, vraťte mi artisty, fuck you, klaune. Takže věřte mi, že pro mě to bude dvojnásobný strach v tom kině. Nicméně to je všechno ode mě, doufám, že jste pochopili můj důvod, že mě trošku chápete. Pokud se bojíte stejně jako já, pokud nejste takový ty jako, že jo, bojím se, ale přitom si to strašně užíváte, tak mi napište dolů pod tohle video a doufám, že třeba někdy překonáte strach jako já v tom říjnu. Tak jo, mějte se krásně a zase někdy. Čau!